Давай, Лукаш. Co jsi to přines, ty debile? To měla tvoje teta, vole. Sergej, to mi ne? To ten holub na kolečkách. Au, au! Bledina. Au! Kde on, ble? Vidíš? Au, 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 au! Kde je? Hotel Tatran! Hotel Tatran! Hotel Tatran! Vidíš? Měli jste toho taxikáře vyřídit dřív. Tak, blet. Pojechali.